Partnerem vašich cyklotoulek po jižních Čechách je Leader Fox, tradiční český výrobce jízdních kol a elektrokol. Vážení diváci, vítám vás u dalšího dílu našeho cestovatelského cyklu, ve kterém poznáváme krásy jižních Čech. Dnes se už podruhé podíváme do oblasti České Kanady. Minule jsme se podívali třeba do Dačic nebo Slavonic, dnes se budeme pohybovat v okolí Jindřichova Hradce. Naše cesta začíná za vesničkou Klášter, která dostala své jméno po klášteru zbudovaném začátkem 16. století, který byl vyhlášen svým léčivým pramenem. O necelých 200 let později tu postavili kostel Nejsvětější Trojice, který patří k nejvzácnějším památkám raného baroka na jihu Čech. Od kláštera je to, co by kamenem dohodil do Nové Bystřice, ale my se teď otáčíme směrem na Kunžak. Cestou si nenecháme ujít nejvyšší vrchol České Kanady s příznačným názvem Vysoký kámen. Tyčí se 738 metrů nad mořem a v první polovině 19. století tu byl vztyčen sloup označující triangulační bod, který je dnes technickou památkou. Kunžak je odtud vzdálen 4 kilometry. Po příjezdu do Kunžaku vás přivítá naše krásné náměstí s základní školou a kostel svatého Bartoloměje. Můžete pokračovat na kole jízdou směr Komorník nebo směr Zvůle, kde je krásné koupání, a poté můžete pokračovat směr Valtínov, kde je rozhledna, která vás láká k rozhledu po okolí. A přesně to jsme udělali. Na Zvůli je nejen pěkné koupání, ale můžete si tu zřídit základnu pro výlety do širokého okolí. Rozhledna u Jakuba je zase zárukou mnoha hodin zábavy pro celou rodinu. Nebudeme se nic nalhávat, chviličku jsme jeli do kopce. Dorazili jsme na Havlovu horu v nadmořské výšce 680 metrů nad mořem. Na jejím vrcholu najdete rozhlednu u Jakuba, vysokou přes 41 metrů. Ta je součástí lesoparku, kde najdete i repliku slovanského opevnění s dvěma strážními věžemi. A tady v okolí jsou i dvě naučné stezky. Rozhledna samotná je tu pro lidi od roku 2013. Unikátní stavba zlepených modřínových profilů připomíná svým tvarem tušku. A už je čas vyrazit směrem na Jindřichův Hradec. Chceme jet co nejméně mezi auty a vidět co nejvíce přírodních krás, a tak se po pár kilometrech chytneme Hamerského potoka a vezmeme to přes Jindřiš. Odtud už je město nad Vajgarem na dosah. Jindřichův Hradec je nádherné historické město, které se může pyšnit krásným komplexem státního hradu a zámku. Jsou tady muzea, v případě, že má člověk zájem o aktivní turistiku, může vyrazit pěšky do přírody nebo případně na kole. Pokud zamíříte na zámek, nezapomeňte se zastavit také v zámeckém mlýně. Pochází z první poloviny 15. století a byl mnohokrát přebudován. Na konci 19. století se stal dokonce vodní elektrárnou. Dodnes je tu k vidění Francisova turbína a dynamo Františka Křižíka. Další expozice představuje historii rybníkářství, lesnictví nebo voroplavby. Jindřichův Hradec se chlubí i zrekonstruovanou hvězdárnou. K její výbavě patří supermoderní laserové digitální planetárium a špičková sestava dalekohledů hlavní kupoly. Poslední zastávkou na naší trase je malebné městečko Deštná. Míst hodných turistovy pozornosti tu najdete víc, za všechny jmenujme kostel svatého Otona. Jde o jediný kostel v Čechách zasvěcený bamberskému biskupovi Otonovi. Postaven byl řádem německých rytířů už ve 13. století. Ujít si nenechte ani návštěvu muzea provaznictví Karla Klika. Najdete ho v bývalé dílně jednoho z nejstarších provaznických rodů. Uchovávají tu funkční stroje a nářadí na výrobu provazů od druhé poloviny 18. století až po současnost. Tak nyní se nacházíme u exponátu pana Oška z Čerovic, to je 19. a 20. století. Tady je hlava vůzku, na druhé straně potom fert vůzku, to je v překladu vlastně koňská oháňka. Tady se zatočilo lérou.
Haléra pak stočila vlastně profil provázku síle vlastně střední dílky. Tak. No a tady v Deštné už naše dvoudílné putování Českou Kanadou končí. Děkuji vám za pozornost a u dalšího vydání pořadu Autem pěšky na kole se těším na viděnou. Partnerem vašich cyklotoulek po jižních Čechách je Leader Fox, tradiční český výrobce jízdních kol a elektrokol.